ještě chytám kvámpa, jako zpátky. Já si chytnu, mám nějakou památku, kdyby nám ho třeba někdo ukrad. Můžeme mu dát název Theodor, to byl ten, co likvidoval tu bombu na náměstí. Ale asi to bude stačit. Tady to je tím jenom. A asi dobrý. To je stejně tma, že tam jsou jen ty blikačky vidět. Je to někdo zdělat jim, ne? Je, no. Zítra ještě mám pate chemie, jo? Jo, dobře. Máte 8 hodinu, jo? Kámo správně, 8 hodinu máte normálně, jo?